dávat tu práci do práce, ne? Ticho. Já tam byl, do té vody. To jo. Jak to se chytí? Já jsem byl tady. Počkej, já šteluju, jak se to přibližuje. No. Mílo. Jo! Já to mám! Tak znovu. To je úžasný. Tak znovu. Aspoň něco chytáš, ne? Nechytila jsem rybu. Nechytila, ale to nevadí, zachránila jsem to. Chytla policajta. Čau. Ukáž si tam jako na účnici. Mně ne. Já si tam jdem, já si jdem do ucha. Hej, už až se kouknete na to video. To jo, no, to je do ucha. Já jsem dobrá. Já to říkám, já jsem dobrá. Kurva, nematě přestupem. Ono na účnici. Ty kriple. Co to má? Rybu. Pojď sem s ní, šakale, ukaž jí. To je jedno, já ji natočím. Ne, takhle nenatáčej. Proč? To nepůjde pak vidět normálně. Půjde? Ne. Jak to? Počkej. To nepůjde vidět. Takhle. Proč? Protože pak to na YouTube nepůjde normálně vidět. Aha. To jste žádná na tube, jo. Počkej. Ne, jestli to přibližuju nebo to ne. Ale musíš ji vyndat, ne? Ale až díl? Ne, teď, vole. Pepo, půjdem díl. Vidíte teď? Tak jo, já jsem si to snímala, takže... Počkej, to nechci. Takový big kapr. Tak na to, že je to krát. To je jedno, ne? Pepo, dáš mu pusu. Nedám mu pustit. Ukaž ho. Mu upadla hlava. Ukaž ho. Pěkně, To bylo ne? Ne. Jsi mu vytáhl? že vytáhl živý, Mílo,